Moc krát děkuju za tu možnost tady s váma sdílet ty informace. Já bych tady chtěl tu prezentaci pojmout takovým stylem, že nechci tady jenom jako mluvit o tom, jak je ta hra úspěšná nebo něco takového, ale chtěl bych sem vzít ty zkušenosti, které jsme pozbírali během v podstatě už téměř 5 let toho vývoje a potom tady tu zkušenost nějakým způsobem popsat a potom aplikovat na tu hru jako takovou, abyste vždycky měli nějakou obecnou, dejme tomu informaci, se kterou můžete pracovat i ve vlastním vývoji, ale potom vidíte to použití v praxi. A nejprve bych sem asi pokryl, co vlastně Vulcanoids je, nebo co to je za hru. Je to v podstatě survivalovka, která je unikátní tím, že máte takovouhle obří základnu, která je mobilní. A vlastně její hlavní myšlenkou je, že máte vypnout tamhle tu obří sopku nahoře. Celý vlastně ten příběh se točí okolo toho, že vy jste vlastně žili na ostrově, ke kterému jste se teďka vrátili, a jenže potom vlastně začala sopit sopka, všichni se museli evakuovat a tak dále. No a vy se vlastně vracíte na ten ostrov v rámci expedice, která má vlastně zjistit, co se děje, nebo co se, jako jestli se tam můžou lidi vrátit nebo ne, a vlastně zjistíte, že tam jsou takovýhle roboti, který neustále aktivují tu sopku a tím vlastně generují zdroje, energii a tak dále na svůj provoz. A vy vlastně máte roli takového sabotéra, přičemž nejdřív jim ukradnete jeden tady ten vrták a potom postupně jezdíte po tom ostrově, střílíte je, bojujete s nima, ničíte jim zařízení, až vlastně se dostanete do samotného jádra sopky. To zničíte, sopka se uspí, vyhráli jste, super, lidi se vrátili na ostrov a to je celé. Než se posunu dál, tak jsem se chtěl zeptat, kolik lidí má ambice třeba zkusit vlastní projekt. Super, tak tady to vlastně bude myšlený asi hlavně pro vás, protože jak už jsem popsal strukturu té prezentace, tak o tom vlastně budu hlavně mluvit. Všechno, co řeknu, tak je pouze o nějakém navyšování šance na úspěch. Jo, i když prostě uděláte všechno správně, tak může přijít nějaká vyšší vůle, totálně vám to nabourat a prostě se to nepovede. Takže je potřeba k tomu takhle přistupovat a pořád se ptát, jestli tu feature, co tam přidáváte, nebo to rozhodnutí, co děláte, vám zvyšuje možnost na úspěch. Další věc je, že všechno se mění a i to, co vám třeba řeknu teď, tak už nemusí platit, anebo to, co například platí dneska, tak nemusí platit za rok. A to všechno vy vlastně musíte brát v potaz při analýzách, při dělání rozhodnutí a vymýšlení toho, jaký budou vaše kroky. Protože může se stát, že například nějakým způsobem ohnutíte to, v jakém stavu je herní komunita, na koho cílíte, a to za rok prostě bude mít úplně jiný zájmy, budou jiný hry, které budou podobného ražení a budete mít smůlu. My vlastně, když jsme přišli s tím konceptem, tak vlastně ten koncept mobilní základny byl relativně novej. Byly asi jenom 2 další hry, které umožnily hráči postavit něco, s čím nějakým způsobem se posouval po světě. A navíc byly i úplně jiného žánru. Tím pádem vlastně jsme byli novinka a to nám strašně moc tady tomu pomohlo. V dnešní době už je těch her třeba dalších 10, dokonce už i v tom steampunkovém ražení. A pokud se nám třeba nepovede tu hru brzo vydat, tak se taky může stát, že když ji vydáme, že opustíme Early Access, tak už to nikoho nebude zajímat, protože bude hromada dalších her, které jsou lepší, promakanější a už to v podstatě nebude mít takový grády, jako to mělo na začátku. Dalším tématem je v podstatě takováhle arena a boj v ní, protože takhle nějak já si představuju to, co se děje, když je vlastně den vydání na Steamu. A popravdě řečeno, ze všech těch informací, co s váma chci sdílet, tak tohle je vlastně ta nejzásadnější, protože každý den vychází 100 plus nových her na Steamu a ta vaše se vlastně utká s těma všema hrama a popere se o to místo na slunci. A pokud vlastně vy to nevyhrajete, tak ta vaše hra spadne do hlubin a je dost možný, že už se z toho nevyhrabete, už si toho nikdo nevšimne, protože další den tak je další zápas, kde je zase 100 nových her a je úplně jedno, kolik jste v tom utopili peněz, kolik jste tomu dali času. Když nevyhrajete tady ten zápas, tak konečná a můžete to rovnou zabalit. Je to takový jako drsný, ale je to prostě tak, no. Když to aplikuju zase na Vulcanoids, tak vlastně my jsme se tady na to hodně připravovali. Vlastně od samotného počátku jsme budovali hráčskou komunitu, což je v podstatě alfa omega tohodle, jak vlastně přežít tady té aréně a vyhrát.
A to jde dělat i třeba, když nemáte žádný tech demo, nic, když máte prostě základní koncepty, pár screenshotů, obrázků. Ze všeho se dá udělat video, který můžete nějakým způsobem popsat, vysvětlovat pravidelně, vlastně informovat lidi, ať už na YouTube, na Twitteru, na čemkoliv. A postupně si vlastně budovat povědomí u těch hráčů, že existujete. No a to, když se potom přejde s tím časem a s tím, že máte nějaký progres a časem třeba nazdílíte tech demo, tak si vlastně vytvoříte natolik silnou aktivní komunitu, která v momentě, kdy vy vstoupíte do té arény, tak vám nahází ty svoje hlasy a vlastně pomůže vám vyhrát. Když tam ty hráče mít nebudete, tak vás převolcují ty ostatní hry a bude smůla. Prostě to nepůjde. Samozřejmě se vždycky může stát, že bude nějaký super virální YouTube video, který vás vystřelí do výšin, ale na to vy se vlastně nemůžete moc spoléhat, protože to je vlastně strašná halus. A proč to neskusit přes ty hráče jako takový? Než se rozhodnete proto zkusit ten vlastní projekt, tak vlastně bych chtěl popsat ten počátek, protože ono to není úplně sranda začít úplně od píky na zelený louce, protože jednak je potřeba si říct, jestli tu hru dělám jako hobby nebo business, nebo jestli to myslím jako reálnou práci, která mě uživí, poněvadž to mi potom definuje ty priority, které mám, definuje mi to ten časový rozsah, to nasazení a všechno. Další věc je, tamhle mám toho frajera s tím volným pádem, je to obrovský riziko, kdy vy vlastně třeba musíte opustit práci, musíte se na všechno vykašlat, nejezdit na dovolený, oznámit rodině, že prostě nebudete k dispozici a rok budete makat od rána do večera, abyste vlastně vytvořili něco, co potom můžete v podstatě prodat. Taky je potřeba počítat s tím, že to je úplně šílená loterie, protože těch her je strašně moc a prostě nemusí se to povíst. Je to tak, no. Musíte to brát tadyhle jako ten frajer, který prostě hodí ten balón, hodí ho jak nejlíp umí a buď to se trefí, nebo ne. Takže dejme tomu, že jste se rozhodli, že to uděláte. Teď jste si teda nasadili do hlavy, že se tomu budete věnovat a musíte si udělat nějakou základní analýzu. Rozhodně je důležitý být trošku sebekritický a říct si, jestli třeba taky tu hru nedělám jenom pro sebe. Že prostě ta hra se líbí jenom mně a nezajímá mě názor někoho jiného. Což může být takový první kámen úrazu. Každopádně tady ta schopnost nějakým způsobem vědět, co se mně líbí a mít nějaký oblíbený žánr, tak jde pořád využít v tom, že jste schopný identifikovat například věci, které lidem chybějí v těch hrách, které by tam rádi měli. A na základě čeho potom postavíte ty základní body, kterými uděláte tu svou hru unikátní. Jo, protože vy vlastně, když si to vemete, tak máte nějakou skupinu hráčů, na kterou cílíte a vy musíte přijít s něčím, kvůli čemu oni přestanou hrát to, co hrajou a začnou hrát tu vaši věc. A to musí být natolik unikátní, že to prostě udělají. A když budete mít něco podobného nebo jenom trošku lepšího, tak to není dost. Pak tam mám ten pojem, že nemáte co ztratit, což s tím volným pádem úplně nehraje, ale dejme tomu, že tady se to vztahuje na ten vývoj jako takovej a je to navázané i na to sdílení těch informací. Vy vlastně ani třeba nemáte ještě ani založený studio, jste prostě jenom vývojář, který jede nějaký koncepty, nějaký prototypy a není v podstatě důvod to nějakým způsobem schovávat. Já když jsem vlastně prezentoval první prototypy na GameHubu, který jsem vlastně ukazoval Filipovi Fisherovi, tak jsem mu jako říkal, že to jako tady něco vymýšlím a že ještě jsem to nikomu neukazoval. A on mě na to řekl, že vlastně je hloupost to nikomu neukazovat, že by se měl být rád za úplně každýho, kdo vůbec se na tu moji věc podívá a vlastně třeba mi dá nějaký feedback. Takže v podstatě, jakmile něco máte, hned to házet ven, hned to ukazovat a ono to časem poroste. Pokud to ale bude dobrý nápad, samozřejmě, když to bude nic moc, tak je to pro vás takový red flag, že možná byste měli zkusit něco jiného. Další otázka je, jestli vlastně tu hru, co vytváříte, tak jestli jste schopný vyrobit. To je další takový pojem, kdy je potřeba si uvědomit, teda, jestli jsem natolik seniorní developer, který to teda zvládne a budu spadat do kategorie tady toho one man army, protože opravdu si jsem schopný vytvořit cokoliv, grafiku, naprogramovat, jsem schopný si to implementovat a tak dále. A nebo hold, teda musím jít do týmu s někým dalším, ale počítat s tím, že čím méně lidí, tím líp. Protože
ideálně by ty lidi měli mít stejný mindset jako vy, taky by měli být v tom free fallu, taky by to měla být jejich top priorita, protože jináč se stane, že budete takový jako rukojmí, který furt čeká, až někdo něco udělá, ten někdo vám furt bude vysvětlovat, jako nejde, že má jiný důležitý věci na práci a tak dále. A když to aplikuju na Vulcanoids, tak vlastně já, když jsem odešel ze své předchozí práce, tak jsem se zkoušel naučit programovat, protože umím vymodelovat věci, rozanimovat, navrhnout si je, implementovat a tak dále, ale neumím to naprogramovat. Zkoušel jsem to, dal jsem tomu skoro 3/4 roku, projekt se nepovedl nějak zvlášť, takže jsem věděl, že musím někoho kontaktovat. Napadl mě vlastně bývalý kolega z práce, který, což je jako zajímavý, jsme úplně stejný, akorát vlastně máme jiný focus, takže on je třeba hodně dobrý programátor, a když jsme si sedli a probrali jsme spolu možnost vytvoření toho Vulcanoidu, tak vlastně do toho hnedka šel a měli jsme hnedka společnou vizi, společný názor na tu věc a tak dále. Další věc, tak vlastně, když už teda víte, jestli musíte se steamovat nebo to zvládnete sami, tak je potřeba vnímat nějaký zdroje, že vlastně všechno jste schopný rozdělit do času, energie a v podstatě peněz a ideálně tady s tím na základě svých možností nějakým způsobem pracovat. To, že třeba něco je zadarmo, ale bude vás to stát tunu energie, tak se to nemusí úplně vyplatit a stojí za to si někde něco připlatit a nějakým způsobem tu energii ušetřit, protože ve finále ta energie je nejdůležitější, protože vy musíte vydržet ten celý projekt nějakým způsobem utáhnout a dotáhnout do toho finálního kombatu, kde se rozhodne, jestli to teda jste udělali správně nebo ne. Pak je potřeba se rozhodnout, v jakém módu to vypustíte, protože early access má dneska hodně velký stigma. Problém je v tom, že dost early accessu failuje, ať už třeba právě kvůli tomu, že ty lidi vyhořej, což taky může mít hromadu dalších efektů, jako například, že máte prostě člověka, který najednou má úspěch, teď má i hromadu peněz, ale vlastně neví, co s nima, takže buď to je sebere a hrábne mu z toho, nebo je vlastně prošustruje, protože neví, jak je vlastně použít, není projekt manažer, nikdy nepracoval s lidma, pořád pracoval sám, teďka najednou má drahý lidi, má to nějakým způsobem řídit, nepovede se to. A další problém je, že třeba i AAAčkový studia, který vlastně úplně popírají tu myšlenku early accessu, tak taky jedou early accessy. A ta myšlenka early accessu je, že malej developer dostane v podstatě peníze od komunity, takovou jakoby formu investice, kdy ta komunita mu dá ty peníze a věří, že on to, že vlastně dodá ten hotový produkt. A v momentě, kdy to používá AAAčková hra, nebo AAAčkový studio, který má hromadu peněz, má obrovský budget, tak to působí opravdu špatně a trošku blbý je, že ten hráč v tom nevidí ten rozdíl. On prostě vidí early access jako early access a už když si dneska dáte tu nálepku early accessu, tak to může být trošku tuší a o to víc vlastně musíte budovat tu komunitu a přesvědčovat jí, že máte nějaký progres, že to někam vede a že víte, co děláte. Další možnost je teda ta live service, což je, že teda máte více či méně hotovou hru, ale pak tam ještě přidáváte updaty, což samozřejmě výrazně zvyšuje tu obtížnost na tu prvotní realizaci, ale je to asi takový middle ground, bych řekl, a pak máte teda plnou hru, ale to je dost těžký, no. Tam nevím, jestli to člověk zvládne úplně sám, musela by to být nějaká puzzle hra, nebo prostě adventura, nebo něco takového, nic většího. Potom další téma má vlastně publisher. Já jsem na ně teda nikdy neslyšel nic hezkýho, takže za mě to nedělat. Nás třeba nějaký oslovovali, ale nikdy jsme do žádné spolupráce nešli, protože když si to tak vemete, tak vy vlastně investujete hromadu svého času, uděláte nějaký produkt a těsně před cílovou čárou vlastně dáte tu štafetu někomu jinému a teďka mu řeknete, ať to doběhne. A dost často ty publishers, pro ně jste jedno z mnoha studií, oni tomu něco dají, ale jako nějak zvlášť se snažit nebudou a když to krachne, tak vlastně jim je to jedno, ale vy máte třeba rok života v tahu. A když se to povede, tak dost často ty pravidla jsou nastavený tak, že oni schránou skoro všechno a vy jste na tom skoro stejně, jako kdybyste chodili do normální práce a měli full-time job. Takže ta celá pointa toho, že na sebe vezmete všechny ten risk
a fakt makáte, tak je vlastně totálně zabitá. Když si teda uděláme tady ty všechny zásadní rozhodnutí, tak začneme s tím developmentem jako takovým, kdy pořád máme na paměti ten release day a ten hlavní boj v té aréně, přičemž by se mělo začít s MVPčkem, což je Minimal Viable Product, a ten vlastně obsahuje ty core mechaniky, který pro vás dělají tu hru unikátní, který vlastně mají toho hráče přesvědčit, že má smysl si tu hru koupit, zahrát si a nějakým způsobem se zajímat o její development. Vlastně tady vlevo tak vidíte takový sketch v Maxu, který jsem vlastně i prezentoval tomu kolegovi a snažil se mu vlastně ho onboard nebo ho nabrat do týmu. A tohle to všechno vlastně má tu hlavní myšlenku, která má i ta finální hra. A to byl náš cíl. Vlastně naše MVPčko tak obsahovalo, tomu říkáme drillship, takže obsahovalo teda ten vrták, všechny ty segmenty, ty interiérové komponenty, dalo se tam craftit, vyrábět itemy. Měli jsme vlastně NPCčka, nepřátelé, proti kterým jste mohli bojovat. Ta drillshipa se uměla přesouvat z místa na místo, sice primitivnějším způsobem než dneska, ale šlo to. A zároveň tam byl svět, který by byla sopka, která pravidelně vybuchovala, a obecně ten hlavní herní zážitek tam byl obsažený. Potom tam mám pointu fail fast. Vlastně my jsme se snažili strašně moc věcí prototypovat v Maxku, to je vlastně ten pravý horní screenshot, kde vidíte, že ty věci jsou velice primitivní, nemají žádnou texturu, nic, ale šlo o to zachytit správný měřítko věcí, zjistit, jak vlastně ta drillshipa má být velká, jak se tomu hráči to bude stavět, jestli to bude matoucí, jak se ty věci budou překrývat a tak dále. A to všechno šlo vlastně vyřešit v tom Maxu bez nutnosti to vůbec programovat a nějak složitěji ztrácet čas tou výrobou té herní mechaniky. Tím pádem kolega se fakt mohl zaměřit na věci, které nebylo možné tady tím způsobem testovat, a já jsem mu pak už potom mohl rovnou odevzdávat 3D modely, koncepty a nějaký game design k tomu, jak to může fungovat, a v podstatě tam byla minimální frikce v té výrobě. Potom tady dole tak vlastně vidíte ten finální obrázek, kde takhle to už v té hře teda vypadá, přičemž ale opravdu všechno začínalo tamhletou žluto-oranžovou barvou, která vlastně pro nás byla takový placeholder materiálu, který taky hrajou opravdu velkou roli, protože my tím hlídáme nějakým způsobem kontrast, řešíme, čeho si člověk všímá, nevšímá a tak dále. Další pointu tam mám, zaměřovat se na unikátní věci a asset flip. Pro hodně lidí je asset flip, když to vlastně určitě víte, co to je asset flip, ale kdyby někdo nevěděl, tak to je vlastně, že naběhnete na asset store, nakoupíte věci, použijete je v nový hře a nevyrábíte je. My jsme se toho nějak nebáli a vlastně v rámci řešení těch zdrojů, tak jsme se opravdu zaměřili jenom na to, co je pro tu hru unikátní, protože nikdo neocení, že jste si udělali vlastní stromy, vlastní kameny, trávu a tak dále, nebo nějaké jako UI elementy. Všichni vlastně akorát všechny zajímá ta hlavní core mechanika, což je ta steampunková technologie, ta drillshipa a ty věci okolo toho. Takže na to jsme se zaměřili, tím jsme trávali čas. Všechno ostatní tak byl v podstatě ten asset flip jako takový. I včetně charakterů, protože já jsem neuměl dělat charaktery, a tak jsme prostě vybrali charaktery, které se nejblíž vlastně podobali steampunku, a s tím jsme jeli. Což teďka je trošku problém, protože si na to komunita zvykla a my teďka nemáme šanci je změnit, protože jsou tak zajetý v té hře, že hod smůla. Ale nikdo si na to nestěžuje nějak zásadně. Asi jenom jednou to někdo vytáhl, že to viděl na Unity Asset Store a jinak v pohodě. Takže nebát se toho. Další část je, v podstatě jsme tomu říkali Dev Diary a PR Ammunition, což je spojený s budováním té komunity, s budováním komunity jako takový, která aspoň v našem případě tak opravdu jenom díky ní jsme se vlastně dostali tam, kde jsme byli. A nevím, do jaké míry se to dělá v jiných studiích, ale protože jsme od začátku věděli, že potřebujeme tu komunitu nějakým způsobem informovat, tak opravdu se dělali screenshoty absolutně všeho. Prostě cokoliv, co programátor naprogramoval, i když tam byly placeholder objekty, tak se dělalo video, aby se ukázalo, že ta mechanika funguje. Nebo že třeba mulťák tak se prezentoval tak, že tam akorát byly kapsle, jak takový mimoni bez nohou, a běhalo se tam.
A to bylo všechno. A komunita z toho byla nadšená, protože to pro ně byl důkaz, že děláme na mulťáku. To samé třeba, když jsme dělali ty základní modely, tak zase byl super wow efekt, když se to potom otexturovalo. A to všechno se pak strašně špatně dělá zpětně. Takže je, i když teda kolega, co dělá PR, se mnou nesouhlasí, ale je jedno, jaký to má rozlišení, jak hnusný to je, hlavně, že tam něco je a můžete z toho udělat tu PR ammunition, ze který si potom ten člověk, který komunikuje s tou komunitou, tak si může vybírat a přesně směrovat tenhle ten content tam, kam, kde bude mít největší efekt. To mě vlastně přivádí k té komunitě. Komunita v našem případě fungovala perfektně kvůli tomu, že my jsme vlastně od začátku měli tech demo, který bylo kompletně zdarma. Takže kdokoliv, kdo o nás vůbec věděl, tak okamžitě si to mohl stáhnout a nějakým způsobem si zahrát. To jsme pořád zlepšovali. První verze toho tech dema tak byla prostě jenom ošklivá drillshipa, která stála na místě a vlastně se tam mohli akorát kraftit. A postupem času se tam přidávaly mechaniky, které v podstatě byly důkazem, že nějakým způsobem ta hra se hýbe dopředu. Ještě jsem vlastně zapomněl zmínit důležitost těch dev diaries i v tom, že vlastně i my jsme museli nějakým způsobem bojovat s tím stigmatem early accessu. A ty videa vlastně fungovaly perfektně na tom začátku, ale i potom v průběhu a teoreticky jakoby na konci. My jsme to ještě nevydali, ale i teďka ke konci tak to funguje, protože kdokoliv, kdo třeba je na pochybách, tak se může podívat na naše první videa před 5 rokama a vidí, že se pořád držíme toho původního konceptu. Že neděláme jinou hru, nebo že bychom si nějak úplně upravovali tu roadmapu tak, jak se nám zdá, nebo jak se chce. Že jsme konzistentní v tom rozhodnutí a že opravdu máme nějakou historii toho vývoje. Sociální média, tam vlastně to je právě to místo, které se mění asi nejvíc. My jsme zkoušeli vlastně Imgur a Reddit. Tam to teda moc nefungovalo. Varuju vás předtím, protože tam je takový stigma, že jakmile je tam nějaká jako self-promotion, tak vás totálně zhejtí a akorát to backfireuje. Vlastně když náš kolega se konečně naučil, jak Imgur a Reddit fungují, tak a byl třeba i na front page, tak tam najednou vznikla nějaká misinformace, že jsme nějaký vietnamský scam studio, který prezentuje neexistující hru a snažíme se na tom vydělat prachy. A vlastně celý se to totálně otočilo. Jo? Spoustu, který byl na front page a měl 10 000 views, tak najednou byla vlna hejtu, která nešla absolutně ukočírovat. A vy pak ani nemáte šanci na to nějak reagovat. Jo? Vy odepíšete jednomu člověku a naskočí tam 10 dalších hejtů. Takže prostě to je bez šance, absolutně. A korunu tomu dají v podstatě moderátoři, který když uvidí, že se tam něco takového děje, tak vám okamžitě dají ban a neřeší to. Takže je to totálně zabitá energie tam, nebo zabitý zdroje a ještě vám to vlastně může backfireovat, protože když někdo jako jo bude chtít, tak si najde, kde jste dál, bude vám dislikeovat věci a tak dále. Mnohem líp fungovalo v podstatě Twitter, Instagram a YouTube, kde vlastně jsme v úvozovkách nabírali nový membry, kde jsme vlastně, jak bych to řekl, tam dáváte content, který je jednoduchý na pochopení a který vysvětluje tu základní myšlenku tak, aby když to ten člověk vidí, tak aby ho to zaujmulo a zjistil si o tom víc. To nemůžete tam dávat složitější věci, které třeba prezentují jednotlivé komponenty té dropshipy, protože to nikdo nepochopí a nedostane takový ten impuls k tomu se si o tom zjistit víc. Takže tyhle ty tři média tak jsou ideální na takový, jak se tomu říká, funnel, který mám přicházejí noví hráči a potom na nějakou formu informovanosti nebo jo, v podstatě jo, taky výborný Discord, který v podstatě všechny noví hráče honíte na Discord, tam jim dáváte detaily, děláte tam eventy, pravidelně s nima komunikujete, získáte tam feedback a tak dále. A tím si potom neustále vytváříte aktivnější a aktivnější komunitu, která potom v den D, kdy vypouštíte svoji hru, tak vám tam naskáče, hru si kupuje, generuje vám sejly a dá vám úplně výborný start. Tady to jsou potom takový možná detaily, ale
pro mě se to nakonec ukázalo jako dost podstatné věci, které jsem teda zjistil až nedávno. Ono to vypadá jako, že to je úplně jasný, ale když je člověk v tom běhu a dost často řeší jenom věci, které teda umí, tak ty věci až tak jasný nejsou. Například takový placený PR-ko. To v podstatě tím, že vy, pokud opustíte tu svoji práci, tak jsou pro vás peníze dost podstatný, protože jak se vám snižuje ten budget na to žití, tak vlastně vám to na vás vytváří větší a větší pres, tak osobně si myslím, že to vůbec nemá tak na začátku smysl. Jo, budete mít nabídky a tak dále, ale nějaký efekt je strašně špatně čitelný. Oni vždycky něco udělají, vždycky vám vysvětlí, za co vy jim platíte, ale vy pak nemáte šanci zjistit, jestli teda to mělo efekt, jestli ty lidi teda přišli nebo nepřišli. A dokonce se mi stalo ještě jedna věc, že jsme si třeba zaplatili PR frajera a ten si teda vzal peníze, nakonec teda nic nedělal. Řešil jsem na Redditu, já jsem nějakým způsobem tam reagoval a zase to zbytečně na mě backfirovalo. Že jsme ho jako pomlouvali a tak dále, že on přece pro nás udělal první, poslední. A obecně to nemá vůbec smysl. To samý YouTubeři a streameři. Tam vlastně je taková dobrá pomůcka, že pokud oni si tu hru najdou sami a sami budou hrát, že si stáhnou to tech demo a věnují se tomu, tak je to pro vás dobrý signál, že v podstatě ta vaše hra má dobrou budoucnost, že to jde tím správným směrem. A pokud to nikdo nechce hrát a budou to hrát jenom za peníze, tak je to opravdu red flag a měli byste tam něco nějakým způsobem překopat, promyslet, upravit. A pokud taky pojedete tu techniku, že máte to tech demo úplně od začátku, tak vlastně to zjistíte, dejme tomu třeba v půlce, nebo nějak relativně takhle brzo, kdy s tím ještě můžete něco dělat. Když to zjistíte úplně na konci, pomalu pár měsíců před releasem, tak už s tím prostě nejde hnout, protože jste moc daleko. Další věc, tak jsou vlastně analytiky. My jsme je tam dali až opravdu relativně nedávno. A mrzí mě to, protože jsme hodně zdrojů propálili na nějakým hádání, co máme upravit, co máme změnit. Vlastně báli jsme se, že nám to vygeneruje nějaký hate a backfire od komunity, protože samozřejmě se vždycky najdou lidi, kteří začnou řešit GDPR a jak jako prodáváte ty data někomu a můžete jim neustále vysvětlovat, že to akorát chcete vidět, že například je někde díra v zemi a lidi se tam propadávají a zabíjí instantně láva nebo takovýhle věci, že nikomu nic neprodáváte, ale je to bez šance. Každopádně dobrý je, že tady těch lidí, kteří pak na to hejtějí, tak je relativně málo a pro vás ten benefit je úplně obrovský, protože pak máte heatmapy, kde krásně vidíte, jak ty lidi chodějí. Pokud si třeba dáte práci, že přidáte nějakou novou oblast, tak okamžitě vidíte, jestli tam teda ty hráči, jestli vůbec oni vědí, jestli ji navštěvují a tak dále. To všechno bez analytiky je téměř nemožný zjistit. Leda, že byste se koukali hodiny a hodiny na nějaký streamy a YouTube videa, jak to lidi hrajou, a i tak je to strašně malá frakce hráčů, který vám nějakým způsobem podají tu informaci. UI UX. My jsme vlastně, já osobně v tady to moc dobrý nejsem, a když jsme tu hru začínali dělat, tak jsme na to dost kašlali. A prostě hlavně jsme chtěli, aby to nějakým způsobem fungovalo. Takže jsme udělali screeny na kraftění, nějakým způsobem jsme navrhli ty stroje, snažili jsme se, aby vlastně ta hra nebyla takový jako klikací Excel, kde vy otevřete jedno okno a teďka tam jako řešíte milion tabulek. Proto vlastně tam je tolik budíků, který mají na sobě čísla, informace, ukazatele, progress bary. Ale vlastně se ukázalo, že je to teďka docela problematický, protože tím, jak jsme neřešili to, jak se to správně má dělat, jak se správně mají používat jednotlivé elementy, tak ta hra je tak komplikovaná, že s tím teďka nejde moc dělat a s probíratím my teďka musíme kriplit tu hru, aby to lidi pochopili. Jo, musíme vyhazovat některé ty ukazatele, musíme překopávat kompletně stroje, které tam už lidi mají nějakým způsobem zajetý, a to třeba zase štve veterány, který zase nadávají, že posílají nám videa, kde takový videa z Dooma, kde prostě ukazují, co všechno, jak musíme hráči budit za ručičku a tak dále. Ale ono to opravdu vlastně jináč nejde, protože speciálně naše hra tak vlastně vyčerpala takový ty early adopters hráče a my se teďka snažíme nějakým způsobem oslovit tu general public, ale ta je prostě úplně ztracená v té hře. Jo? Oni, pokud vlastně do 15 minut nepochopí tu hru,
tak odcházejí a třeba i to refundnou, zhejtějí a je to špatný. Takže za mě je velká poučka, že teďka, když navrhuju něco do hry, tak neustále přemýšlím, jak to vlastně budu tomu hráči prezentovat a jak to ten hráč vlastně má šanci se naučit vůbec vědět, že tam ta možnost je. Dejme tomu, že přišel ten den D, vypustili jste svoji hru a proběhl nějaký teda ten zápas v té aréně a máte tam nějakým způsobem tři výsledky. Pokud máte nízký sales, tak i tak je to super, protože jste se vlastně dostali strašně daleko a dodělali jste projekt od začátku do konce a to třeba bude super na vašem rezumé. To málo kdo dokáže a i třeba za mě, tak mám rád, když lidi chápou celý proces vývoje té hry jako takový, protože pak se jim lépe vysvětluje, že není v pořádku zabít 14 dní na jedný ikonce, protože když jich mají udělat 200, tak to prostě je šíleně nepoměr. A pokud ten člověk nechápe celý ten proces, tak je to nemožný vysvětlit. Takže i když jsou low sales, tak prostě super, zkusili jste to, dotáhli jste to do konce, ale jede se dál. Speciálně pokud budete mít ten mindset toho, že to prostě byla loterie. Pokud máte medium sales, tak to podle mě je spíš ta horší varianta, protože vy vlastně prodali jste nějaký kopie, máte lidi, kteří očekávají, že to doděláte, ale vlastně nemáte dost peněz na to, abyste to vůbec dotáhli. Protože dejme tomu, že v těch core mechanikách jste museli, nebo jste řešili hlavně věci, které umíte dělat. Ale potom máte dělat nebo dotáhnout věci, na které si musíte najmout profesionály a ty jsou dost drahý. A vlastně pokud máte peníze pomalu na ani ne rok života, tak to prostě není dost. A teď jste tak nějak hozený před takový, dalo by se říct, složitý rozhodnutí, jestli to teda zapíchnout, přičemž pošpiníte ten early access, protože jste další studio, který se na to vykašlalo, anebo to teda zkusíte sami, ale tam potom hrozí, že vyhoříte a stejně to prostě časem chcípne a stejně lidi budou naštvaný. Jo. Takže je to opravdu složitá situace. Dejme tomu, že teda máte big sales, tak to je super. Každopádně máte i obrovskou zodpovědnost, protože pokud jste to vydali v early accessu, tak ten hráč je vlastně takový investor. A když to řeknu blbě, tak vlastně ty peníze, i když máte na účtě, tak vlastně jakoby nejsou vaše, protože to jsou peníze, kterými vy máte vrazit zpátky do toho projektu. Takže jako OK, nějaký si vzít, ale vlastně opravdu se snažit naskalovat ten tým, aby se to zvládalo, najet na normální pracovní dobu, jo, pracovat, začít zase dovolený a tak dále, protože jináč, když pojedete stejným tempem, jako jste dělali tento MVPčko na Early Access, nebo na ten launch, tak to prostě nedáte a pokud se vám ta hra dobře prodává a máte big sales, tak opravdu máte třeba, já nevím, 3 roky na to dodělat a to je v podstatě dost času na to, abyste nějakým způsobem dali dokupy tým a opravdu dotáhli ty věci, které jste naslibovali. Tam je teda právě jeden z kamenů úrazu, kdy vlastně dost často lidi, kteří udělali tu hru třeba ve 2 lidech, tak najednou musí být projekt manažeři, najednou musí se bavit s dalšíma lidma, což dost často bývá důvod a třeba i u nás, kdy jsem skoro řekl, že je to problém, kdy vlastně já jsem nikdy projekt manažer nebyl, kolega taky ne a teďka najednou máme jako 13 lidí a máme to nějakým způsobem řídit. Jo, a my jsme třeba byli nějakým způsobem efektivní ve vývoji, ale teďka najednou hromadu času musíme trávit s těma lidma, takže ta efektivita jde šíleně dolů. A teďka vlastně jak to řešit. Pokud se teda stane to, že ten člověk, který má úspěch, tak ten tým třeba nebude budovat a úplně se na to vykašle, tak dost možná vyhoří, nikdy to nedodělá. A nebo prostě nevím, bude to dělat tak dlouho, že to pak bude dělat 10 let a nikdy to nedodělá. Furt bude do nekonečna v early accessu. Což teoreticky mu může být to jedno, ale je to zase blbý z hlediska té reputace early accessu jako takový. Takhle nějak já si představuju ten vývoj potom, protože máte hromadu resursů, ale taky musíte udělat bambilion věcí. Teďka komunita očekává, že budete dodávat pravidelně updaty a máte toho strašně moc, co musíte řešit. Je teda potřeba si nějakým způsobem nadefinovat priority, držet se roadmapy, v té roadmapy mít opravdu věci, které jste slíbili na začátku, neudělat to, že
no tak teďka máme ty resursy, tak to najednou strašně naskalujeme, protože to se pak z toho zblázníte, takže držet si ty priority, držet se toho, co jste naslibovali a snažit se to zrealizovat. Negativní review, to v podstatě určitě budou. Důležitý je zůstat tak nějak, jak by jsem to řekl, nesnažit se něco obhajovat nebo nějakým způsobem vysvětlovat, brát to opravdu jako informaci na vaši stranu, i když třeba tam lidi nadávají a jsou hnusní, tak je vlastně lepší, když to napíšou víc, protože když vám akorát napíšou bad game, tak to víte prdla, co máte zlepšit. Takže je dobrý, když se tam člověk vyrageuje, vy potom z toho zjistíte, co ho štve a můžete na to nějakým způsobem reagovat. Dále potom, když vydáte update, tak pokud lidi přestanou nadávat na tu třeba jednu specifickou věc, která všechny štvala, tak to znamená, že jste udělali dobrý update a že jste to vyřešili. Oni pořád budou nadávat na něco, ale když ta věc zmizí, tak jste v pohodě. A potom tam mám, že teda čas běží a to je právě to, že asi by se to mělo vydat, dejme tomu, do těch 4 let maximálně, přičemž my už jsme samozřejmě teda trošku v prčicích s tím, protože jak už jsem říkal na začátku, budou další hry, ta hra už nebude tak unikátní a bude těžší a těžší nějakým způsobem to prodávat. A v momentě, kdy máte větší tým a vlastně mnohem větší náklady, tak se pak může stát, že ty sejly nebudou. A podle toho, jak se vlastně skonzumovaly ty nabitý resursy v předchozích letech, tak se pak může stát, že prostě už nebudou ty peníze navíc. A otázka je, jestli to pak zase zvládnete sami dotáhnout do toho finálního konce. Poslední věc, tam mám takovou interní, že efekt interní bubliny, já nevím, jestli to je správně pojmenovaný, ale je potřeba se na to dát bacha, protože přijde mi, že občas se může stát, že ten tým teda jako furt něco vytváří, furt něco buduje, vypadá to jako, že tásky se realizujou, ale vlastně, a ten tým je přesvědčený, že to teda jde dopředu. Ale je potřeba se na to koukat i zvenku, jo? Dodáváme updaty na čas, jsou lidi s těma updatama spokojení, jo? Posunujeme se v té roadmapě do konce, směřujeme k dokončení té hry, protože pokud ty odpovědi jsou, že ne, tak je sice hezký, že interně my jsme přesvědčení, jak jako frčíme a jedeme, ale ve finále to vlastně není pravda. A zase se pak může stát to, že nám dojde ten čas, dojdou nám ty zdroje a je konečná. No a to je konec. Otázky. Ta přednáška mě zajímá o tom 2-3, jak jsem zmiňoval to PR, marketing a tedy. A kdyby jsi dělal se přes to jako nějaký main job, part-time job, jak moc času ti vlastně zabralo dělat ty videa, dělat ty jako posty a takhle? Jo, takže my když jsme to vlastně zakládali, tak to byly 3. A právě jeden člověk byl kompletně na PR jako takový. My jsme vlastně všichni měli povinnost dělat tu PR munici, aby právě tady ten člověk pak třeba řekl, já tady potřebuju post třeba na ten Twitter nebo něco, aby se v tom mohl pohrabat a něco z toho vytáhnout. A pro nás tak někdy je to těžké z těch lidí vytřískat, aby to dělali, protože je to prostě pro ně oprus, to vždycky jako udělat screenshot a uploadnout to někam. Ale když to potom nějakým způsobem se zajede, tak pro ty produkční lidi tak už je to rutina a je to prostě takový zvyk, že mimo to, že napíšou otázku, co teda dělají, tak teda udělají k tomu i nějakou tu jednoduchou dokumentaci. A pro toho PR člověka tam strašně záleží na tom, jak je ten člověk schopný si z toho udělat různý šablony, jak si vlastně tu svoji práci zmanežovat tak, aby pokaždý neobjevoval Ameriku, aby to prostě bylo, že třeba ano, to první video mu bude trvat, já nevím, 2 dny, ale pak už prostě ví, jak s tou platformou pracovat, ví, co tam funguje a na každou tu platformu bude mít definovanou šablonu, až to už to pofrčí a vlastně ten nový content má během pár hodin. Takže jeden jako celý člověk na kontakt v podstatě. No měl to full time job, no. Nebo jako věnoval se tomu každý den, celý den a to obsahovalo i to, že ten člověk přemýšlel nad tím, co vlastně udělá, jak to naplánuje a tak dále. Já chci trošku navázat na tu otázku. Jak komunitě říct, hele, teďka refaktorujeme, teďka zlepšujeme věci, které tam už jsou zrovna, ale není to něco, co je viditelné, ale to je něco, co je potřeba.
Jo. Tyhle ty věci, které jsou z technického rámu, které nejsou cestě vlastně na báze elektroniky, jak je potom tím užitě, jestli to nějak jako na to máte. Jo, no tak jednak ta komunita třeba, jednak to je třeba zabalit jako nějakou formu optimalizace, což ty lidi vždycky uvítají, protože někdy, když postujou screenshoty, jak ta hra u nich vypadá, tak to je neuvěřitelné. Já nevím, na čem to hrajou, protože to je šílený. Takže když se to jako zabalí, že to je v rámci optimalizace, tak to uvítají absolutně pokaždý. Ale zase ten update nemůže to být, že půl roku je nic a pak najednou optimalizace. Musí to být tak, že to třeba je, že to zase zabalíte jako nějaký teda package. Takže třeba u nás, tak my, když se snažíme dělat update, tak je vždycky tematický. Takže například máme Tesla zbraně, nebo Tesla systém jako obecně. A ty Tesly tak se nacpou robotům do ruky jako zbraně, máme tam tanky, takže se udělají turety s Teslama, všechno. A by the way se teda přidá i ta optimalizace. A takhle, když se to zaonačí, tak jsou s tím v pohodě. Já jsem teda měl těstí, že toho vašeho kolegu na PR znám. Mluvil jsem s tím pár hodin na VSku. A přijde mi právě, že vy jste extrémně vlukáři. To, že máte od začátku projektu PR člověka, od začátku na to pracuje a děláte PR, to je jako, jestli mi tady odpovíte, že jako je to vlastně jednoduché, ale to není dostanem to nemá. Když člověk to grafik, ten designer a programátor. A to je jako max. Jo? To je grafní. A teď spíš bude otázka, to směřuje, když máte to ty lidi, tak vždycky je to začne vydělat PR. A to byla vlastně PR. No prostě má jenom omezený čas. Tak tam, kdyby jsem to takhle musel řešit, tak by jsem asi fakt bazíroval na nějakých rutinách a vyložení na optimalizaci toho procesu výroby těch věcí pro to PR. A to, když si člověk udělá, tak mu to vlastně žere mnohem méně času. A teď je vlastně, přemýšlím, no, je to, já třeba jsem zkoušel před Vulkanoidama jinou hru a tam jsem se na PR úplně vykašlal a právě když jsem to vydal a prodal jsem 5 kopií, tak jsem si říkal, že to asi úplně nebylo chytrý a že by jsem to měl teda zlepšit příště a takže vlastně ono je na to těžká odpověď, protože podobně jako nápad na hru je nic bez toho, když ji nikdo nedokáže vyrobit, tak ta hra, i když je dobrá, tak a nikdo o ní neví, tak je to taky k ničemu. No. Takže je to strašně důležitá věc. Ale zase, jo, že tam je potom problém, že když si na to někoho najmete a pro toho dotyčného to bude klasická práce, tak ten dotyčný nikdy nebude tak nahypovaný k tomu fakt vymýšlet něco. Ten dotyčný prostě plácne něco na Twitter a řekne, mám splněno. A teďka ono to má 10 views. No, tak jako dobrý, no, ale to je o ničem. Takže třeba u nás to bylo tak, že ten core team, tak všichni byli na tom free fallu a tím pádem fakt nad tím každý přemýšlel od rána do večera, vymýšlel, jak ty věci co nejlíp prodat. Jo, to je můj bratr Richard, tak ten strávil desítky hodin analyzováním toho, jaký formát, jaká délka, jaká hudba, tak vlastně má nejlepší efekt na té platformě. A takže na to nevím, no, prostě nejlepší odpověď by byla fakt si najít někoho, kdo to bude dělat, no. Takže jste byl fakt lak z toho, že on měl do toho zapálení, tak to nevidím. To je prostě pokud se z něj říká, to nejde člověk z toho, tak tohle v životě nejde pro někoho. Asi to nejde pro někoho, tak někoho, kdo se přidá k tomu. Ono, tam je další ještě element, že i když máte super PR člověka, ale ten nemá tu munici, tak je to taky na prd, protože dost často ten PR člověk si nemůže nahackovat ty věci v engineu. Prostě on ví, jak funguje teda ta sociální síť a tak, takže bez té kooperace s tím zbytkem toho týmu, tak to je taky blbě. A potom ještě jedna věc, co jsem chtěl říct, teďka přemýšlím, co to bylo. Jo, že my jsme vyloženě i ten PR člověk tak měl rozhodovací slovo na plánování. Takže když nám třeba řekl, že vnímá na komunitě, že něco chybí a že jí třeba něco štve, tak my jsme to opravdu zavedli do naplánování pro příští update. Nebylo to, že to je jenom teda nějaký jako nižší job, který musí poslouchat nás nebo něco, bylo to opravdu most mezi komunitou a těma produkčníma vývojářema.
nějak tak. Z kterých zemí pochází vaše komunita nejvíc a jestli jste něco lokalizovali? Jo, takže u nás to bylo tak, že tím, že ta hra vlastně byla v začátku zadarmo, že to bylo jenom prostě nějaká instalace na cloudu, tak si to začali hrát YouTubeři z Francie, takže největší komunitu jsme měli v začátku ve Francii. A pak to přešlo, myslím, do Německa a tak dále, ale teďka tím, že je to na Steamu, tak je to Amerika a Německo. A jinak lokalizace, tak já nevím, teď tam máme snad 20 zemí. Zrovna teďka jsme řešili nějaký překlady a tak a přidávali jsme další 3 země. Ale já nejsem úplně schopný teďka říct, do jaký míry je to efektivní. Jo, to opravdu lokalizovat, protože pokud je největší trh Amerika, tak prostě je to stejně v pohodě a pak ty další země, pokud je tam ten nižší rating, z těch, ty sejly vlastně jsou tam stejně nižší, takže je otázka, jestli se to vůbec zaplatí, jo, že člověk, a navíc, když jste v early accessu, tak vy vlastně musíte dělat ty překlady pravidelně, protože tam přibude nový content, teď se něco předělá a není to, že jednou člověk dá x tisíc dolarů teda za překlad a za půl roku to bude dělat znova. Takže je to otázka, do jaký míry je to efektivní. No. Asi jen jde.